Čau, já jsem Dom a tohle jsou další Fashion News. Musíš tu sedět, ty kokot? Čo, já mám piči, já si to skládám svoje Lego. Takže nemůžeš jít nikam jinam si to stavit. Ano, je to mega blok za čo? Kolaborace Bellman a Beats by Dr. Dre má takový lookbook, nevím, jestli se tomu dá říkat lookbook, když jde o elektroniku, ale každopádně v tom lookbooku je obsazená Kylie Jenner, takže sold out immediately. Značka Born X Race posílá letní kolekci s názvem Lust or Paranoia. Celý je to v takových jemných barvičkách, světle modrá, růžová a má to takový lehtivý, tematický printy. To se nám líbí. Huff představuje fall kolekci pro tento rok a krom oblečení, které nás asi úplně nějak nepřekvapí, je tam i footwear. Ten pro někoho může být zajímavý, aspoň trošku. Bedouin and the Heartbreakers v kolekci Fall 2017 ukazuje to, že oversize fity a layering je pro ně stále živá záležitost. Babylon LA spojil síly s Budweiserem, ne s tím českým, ale s tím americkým a vydávají heavy logo kolekci. A nevím, jestli už není pozdě na to dělat zase tady ty kolaborace s pitím, už toho bylo moc. Pepsi Cola, Budweiser, Pilsner Urquell, Kozel. Jerry Lorenzo a jeho značka Fear of God teasuje jeho pátou kolekci editoriálem s názvem Grunge and Glory. Asi neví, že jediný grunge je Nirvana. Někdo ukradl banner ze Supreme Store v New Yorku, potom se ho snažil prodat i na nějaký skupině, nevím, jestli to byl Subtalk nebo tak, ale je to kokot, protože hned vědí vlastně, kdo to byl. Každopádně na Fashion Street Market by Undernative banner The Mac Market Soon. Značka Good Enough, která patří Hiroshi Fujiwarovi, vydává kolekci dvou triček s názvem Karl Marx on Acid. Ty si taky občas na Acidu mi přijde. Hiroshi Kubičava! Fendi showcaseuje jejich Fall Winter kolekci novým editoriálem a vlastně novou kampaní a celý to vypadá, kdyby to bylo focený na Marsu nebo tak, ale všichni víme, že je to poušť. Na Mars ještě nikdo nemůže. Na Mars nikdo nešel, hlavně to je konspirace. Ne asi. Puma potvrzuje možnou kolaboraci s Jay-Z, jelikož Puma podporuje a sponzoruje jeho tour k albumu 444. Puma a Jay-Z to asi nechceš, podle mě. The Weeknd představuje další XO merch, tentokrát jde o kolekci s podtitulem Starboy Phase 1. Jakože Starboy Fáze 1. Tvář. To je tvář, má známý hlas. Značka Babe opět otevře svoji pobočku v Los Angeles, takže se sejdeme v Babekách před Staples Center jako před palátkem. Značka C2H4 udělali kolabo kolekci s Kappa a extrémně to funguje. Hrozně se mi to líbí, co se týká barev, střihů a tak. Ty pásky prostě jak visej, je to fakt skvělý. A C2H4 také představili Spring Summer kolekci pro rok 2018 a celé to vychází z astronautských kombinés, nebo jak to nazval, prostě z obleků pro astronauty. Kdyby se chtěl do vesmíru, tak si jednoznačně tohle kup. Tagwear on point. Landlord bych nejnovější kolekci Spring Summer pro rok 2018 vzdává hold reggae kultuře, myslím, že to jde vidět i podle barev a hlavně je tam chain s trávou. Ten ti ujebali určitě, kokoti. Yeah, that's my chain, man. To bylo všechno pro tenhle týden, napište mi do komentářů, jestli je Homer kokot nebo debil a uvidíme se příště. Naštěstí to bylo všechno pro tenhle týden spíš. Naštěstí to bylo všechno pro tenhle pořád, doufám, že skončí už. Všechno, vypni to, Dave, vypni Dave, to, prosím. Kámo, co děláš jako? Rovnou si to přetáhni.